Tak v tomhle videu bych chtěl ukázat tyhle ty kožený pouzdra Victorinox určený pro 111 mm nože bez voka na jednoruční otvírání, ale pro tady ty klasický s nehetníkem. Pouzdra mají klasický průvlak na opasek, jednoduchý. Zavírání na suchý zip. Jsou takhle ve dvou velikostech, užší a širší. Tohle to je určený pro nože s jedním až třemi vrstvami nástrojů a tady to je pro nože 4 až 6 vrstev nástrojů. Vlastně. Už tam pasuje takhle, to pouzdro má konický tvar, přesně podle nože, takže proto by tam teďka vadilo vlastně to oko na jednoduchý otvírání by bylo někde v těchto místech a už by do pouzdra vůbec nešel. Tak. Takže takovýhle krátký představení pouzder Victorinox.